dalšího videa. V dnešním videu vám ukážu nějaký svoje oblíbený beauty produkty nebo takový různý domácí rady, vychytávky, prostě věci, které jsem objevila, zjistila a který mi tak nějak jako po té kosmetické stránce usnadňují život. Sadím se, že někdo kosmeticky zkušenější bude určitě některé ty věci znát, ale doufám, že každý z vás si tam najde aspoň nějakou novinku, kterou třeba ještě nezná, vyzkouší, možná ji bude používat, že to prostě nějak ten váš kosmetický život trošku obohatí. A jdeme rovnou na to. Jako první jsou to tady ty, já tomu říkám, odmašťovací papírky. Je to v podstatě něco jako takovej jemný piják na pleť pro ty, co mají stejně jako já problémy s mastnou pletí. Mně se mastí T-zóna, mastí se mi nos, brada a čelo a mám takovou zkušenost, že pokud jsem celý den opravdu někde v běhu a mám ten problém, že se mi celý den ta pleť mastí, tak pokud to řeším jenom pudrem a to tak, že ho neustále celý den pořád vrstvím jednu vrstvu za druhou, tak ta pleť prostě večer vypadá taková kejky a není to úplně pěkný, kor, když vlastně na ten mastnej nos nanesete ten pudr, prostě nemám ten pocit ráda. Já mám třeba největší problémy s nosem, proto tady ty papírky nosím u sebe a když vidím, že mám ten mastnej nos, tak si to takhle jako tu mastnotu, zní to nechutně, nasaju do tady toho papírku, papírek vyhodím a buď to někdy stačí takhle samo o sobě, nebo to potom ještě přepudruju a vypadá to opravdu jako celý den pěkně. Tady ty papírky prodávají různě v drogériích, v parfumériích, vyrábí je spousta firem. Já osobně jsem měla kdysi nějaký z DMK, měla jsem nějaký od Avonu nebo od Oriflame z nějakého katalogu. Teď mám zrovna tady ty od Yves Rocher, ale prostě všechny, co jsem vyzkoušela, tak jsem mezi nima nepoznala úplně nějaký jako zásadní rozdíl. Myslím si, že jako jakou značku zvolíte, že je to asi jako jedno. Tip číslo 2 je peeling na rty. Já osobně jsem peeling na rty objevila před pár lety. Když jsem o tom slyšela poprvé, tak jsem si říkala, že je to blbost, že je to nadbytečnost, že nevím, na co by ho měla potřebovat. Ale co jsem ho vyzkoušela, tak už se bez něj neobejdu. Já mám ráda výrazné rtěnky, mám ráda červené rtěnky, mám ráda tmavé rtěnky, fialové. A v dnešní době, kdy jsou strašně populární takový ty matné rtěnky, které opravdu mají tendenci zvýraznit každou vrásku, mají tendenci vysušovat ty rty, tak ten efekt ty rtěnky na těch rtech je úplně jiný s peelingem a bez. Na ten konkrétní peeling mám dva typy, buď to si ho můžete udělat doma, ten recept je úplně jednoduchý z produktů, který si myslím, že máte doma skoro všichni, nebo já je doma mám, a to jsou 2 lžičky třtinového cukru, půl lžičky medu a půl lžičky olivového oleje. Tady ta směs se prostě zamíchá, zadělá se do sebe a tím si můžete udělat ten peeling, takže to se dá použít, pokud nějaký jako peeling doma nemáte, nechce se vám kupovat, tak tady to je takový domácí recept, který funguje úplně v pohodě. Já se přiznám, že jsem na tady to domácí míchání docela líná, párkrát jsem to použila, ale osobně mám radši, když mám prostě koupený produkt, který mám v šuplíku, mám ho připravený, můžu ho kdykoliv použít. A používám tady ten scrub na ty odlaše, už mám asi třetí, měla jsem nějaký takovej ten bubblegum, takovej ten růžovej, potom jsem měla nějaký popcorn vůně a teď mám mint julips. Čokoláda se svěží mátou, vyleščí a občerství vaše ty, navíc skvěle chutná. A to, že skvěle chutná, je naprostá pravda. Naberu si trošku toho peelingu, vypeelingu si prstem ty rty, potom to slížu, protože to fakt moc dobře chutná. Potom si na ty rty nanesu balzám, nechám ho nějakou dobu sáknout, působit a potom vlastně se jdu líčit a na závěr toho líčení nanáším rtěnku. Ten efekt ty rtěnky je prostě jiný, ty rty jsou hladší, ty rty jsou jemnější, vypadá to líp. 100% kdo jste peeling na rty nevyzkoušeli, určitě doporučuju, uvidíte ten rozdíl. Tip číslo 3 je takovej dost zvláštní. Před nějakou dobou jsem od některý youtuberky, nevím, kdo to byl, nemůžu si za boha vzpomenout, ale vím, že to byl někdo ze zahraničí, nebyla to Češka. Tak ona v tom videu říkala, že když máte prasklou žilku na obličeji, takovou tu červenou skvrnku, že na to pomáhá citronová šťáva. Já tu žilku měla tady, měla jsem prostě tady takový jako červený kolečko a tak jsem si říkala, že jako za zkoušku asi nic nedám, že by mi to nějak jako úplně zničilo pleť, nebo měla jsem vyrážku, toho jsem se nějak úplně nebála, řekla jsem si, za zkoušku nic nedám a ono to funguje. Nechtělo se mi teda pořád jako matlat do nějakého naříznutého jako citronu v ledničce, tak jsem si koupila citronovou, nebo teďkon mám zrovna doma tady tu limetkovou šťávu, myslím si, že jestli citron nebo limetka, že je to asi docela jedno, co použijete, já jsem používala citronovou, teď používám tady tu limetkovou šťávu. Ze začátku jsem to používala každý den, každý ráno na tu žilku. Teď
teďkon už poslední dobou, tak jako spíš když si na to vzpomenu, tak si tam jako trošku tý limetkový šťávy dám a opravdu ta žilka se téměř ztratila nebo hodně zesvětlala. Osobně nemůžu dát úplně ruku do ohně za to, že je to díky té šťávě, protože jsem to neskoušela nějaký roky, neskoušela jsem to navíc, prostě jsem to na základě doporučení té youtuberky vyzkoušela na tuhle jednu žilku a ona zesvětlala. Je možný, že by třeba zmizela jako sama od sebe a že to vlastně není přičiněním té citronové šťávy, nejsem si tím úplně 100% jistá, ale měla jsem ji tam dlouho, měla jsem ji tam prostě několik let a potom, co ji používám, tak třeba za nějaký rok opravdu jako byl vidět ten rozdíl, teď už ji používám jen tak jako občas. Takže pro mě jako zajímavý tip, já jsem za to ráda, žilka zmizela, to jsem vlastně potřebovala, nestálo mě to žádný velký peníze, nestálo mě to žádnou velkou snahu, jenom prostě ráno jsem šla kolem ledničky, tak jsem si tam trošku jako naďupkala a to bylo všechno. Takže kdo třeba máte nějakou červenou žilku, doporučuji zkusit, tady ta šťáva stojí já nevím kolik, nebo si prostě kupte citron, je to levný a je to snadný a myslím si, že za to jako moc nedáte. U mě to fungovalo, jsem dost zvědavá, jestli to zabere někomu z vás, doufám, že jo, doufám, že to není úplně rada na prd a že to u mě nebyla jenom úplná jako schoda okolností, že mi zrovna ta žilka jako zmizela a já jsem použila tu citronovou šťávu. Myslím si, že ne, myslím si, že aspoň určitě z části to byla zásluha té šťávy. Tip číslo 4, nevím, proč je to zrovna 4, protože pro mě osobně je to asi nejdůležitější beauty tip a to je voda. Pijte hodně vody. Vím, že kolem pití vody vzniká hodně teďkon různých takových těch článků a studií, jako co je moc a co je málo. Myslím si, že důležitý je poslouchat vaše tělo, co vaše tělo potřebuje, protože se to pojí s více faktorama. Vím, že mi někdo třeba kdysi psal, když jsem o vodě mluvila, že mu stačí litr. Někdo říkal, že se nalejvá prostě pomalu 5 litry. Já osobně piju tak 2 až 3 litry vody denně, protože já k tomu piju ještě kávu a piju zelený čaj, což jsou věci, které jako odvodňují a dehydratují, takže kolik vlastně tady těch nápojů teplejch vypiju, tak o to více zase snažím vypít ty vody, ale většinou jsou to tak ty 2 až 3 litry vody denně. Nikomu to necpu, vím, že každý na to pití vody má asi svůj názor a každý má nějaký jako svoje třeba zjištěné informace, ale říkám, co mně funguje. Já osobně, pokud mám dny, kdy piju míň té vody, tak to vidím na pleti, vidím to na postavě, vidím to na hladu, mám třeba hlad, když tolik nepiju, tak mám neustále prostě hlad. Když hodně piju, tak mám třeba i takový jako svěžejší dech, když nepiju, tak mám takový prostě divný pocit v puse. Celkově se prostě necítím dobře, když jsem někde v běhu, nemám u sebe prostě flašku s vodou a nepiju dost často a dost pravidelně a nevypiju to svoje klasické množství vody, tak se prostě necítím tak dobře a na svém těle, jako třeba na té pleti to fakt jako vidím. Co do dlouhodobého hlediska to má fakt na pleť, na vlasy, na spoustu věcí to má efekt. Určitě zkuste se, kdo máte třeba problémy s vlasama, problémy s pletí, máte hlad s postavou, se vším, zkuste se zamyslet nad tím, jestli pijete dost vody, je možné, že zjistíte, že ne a myslím si, že je na čase té vody přidat, ale prostě všeho s mírou je potřeba poslouchat svoje tělo, nemyslím si, že je dobrý se zase prolejvat nějakýma šílenýma litrama vody, tak nějak prostě zkuste to na svém těle jako vypozorovat, jaký množství vody vám dělá dobře a jaký množství vody vám vyhovuje. Tip číslo 5 já osobně používám v situacích, které se mi poslední vystávají docela dost často. A to jsou situace, kdy mám ten den nebo druhý den něco třeba hodně důležitého, na co potřebuji, aby moje ruce vypadaly reprezentativně a všimnu si, že mám odrbaný lak, anebo spíš, co se stává častěji, že jsem si ty nechty prostě zapomněla nalakovat. Na to já osobně používám nějaký lehonkej, lehce krycí lak, nude nebo růžovej s leským efektem. Mám tady Dermacol 5 Day Stay, mám tady nějaký Pupa Color, Lasting Color Nude a mám tady Mademoiselle od Essie, který už mi skoro dochází. To jsou totiž laky, které udělají jenom tenonkou vrstvu, vypadají dobře v té jedné vrstvě, udělají tam jenom prostě takovej ten jakoby lehoulinkej, ono ty nechty proto jsou jenom takový jako hezký, narůžovělý,
lesklí, vypadají prostě hezky, vypadají reprezentativně, můžete se vyprdnout na podlak, můžete se vyprdnout na nadlak, sice ten efekt nevydrží dost dlouho, je to opravdu jenom takový ten tip na záchranu toho jednoho dne, ale nemáte to žádný prostě červený lak, který byste museli nanést buď tlustou vrstvu nebo dvě vrstvy, museli čekat dlouho, plus i kdyby se vám náhodou stala nějaká nehoda, že se vám i ten den kousíček odloupne, tak když se vám to odloupne z červeného laku, je to vidět, když se vám to odloupne z tady toho, není to až zas taková katastrofa. Většinou to používám tak, že já zjistím večer, když už jsem úplně unavená a úplně hotová a nemám energii na nic, tak zjistím, že druhý den brzo ráno musím stávat, musím někam jet a nemám nalakovaný nehty, takže já si vezmu jeden z tady těch laků a těsně před spaním, když už nemusím nic dělat a na nic sahat, tak si ten lak prostě na ty nehty nalakuju, lehnu si do postele a takhle si ty ruce prostě položím na tu peřinu a než zaberu nebo než se otočím, tak ta jedna tenká vrstva toho laku prostě zaschne, ráno se probudím a je to v pohodě a ty nehty vypadají dobře. Můj další tip jsou studený obklady pod oči. Já osobně trpím na tmavý kruhy pod očima a já jsem prostě takovej nervák, že paradoxně, když druhý den mám něco důležitýho a potřebuji být vyspaná, tak v noci nemůžu spát a prostě zdají se mi divný sny a jsem taková prostě z toho vystresovaná a druhý den se probudím a vypadám strašně, vypadám nevyspale a mám oteklý oči. Opět na tady to jsou takový ty domácí recepty, takový ty babský rady. Slyšela jsem nějaký tip o černém čaji, že ho jako dáte, že si uděláte ten čaj a ty vylouhovaný pytlíky jako vyndáte a dáte nějak do ledničky a potom je dáte na oči. To jsem já osobně neskoušela, protože mi to přijde takový nějaký zdlouhavý a složitý a nějak prostě mi to přijde takový, jako já, než bych to uvařila, než bych to schladila, nebo jestli se to chladí přes noc, abych na to myslela ten den večer. To já jsem neskoušela, mě osobně z takových těch domácích rad funguje nejlíp okurka. Normálně vemu okurku z lednice a ukrojím z toho dva takový jako malý odkrojky ty šlupky a tu si prostě takhle jako připlácnu pod ty oči. Je to příjemný, tu pleť to vyživuje, prostě to už se používá od kdy prostě okurka na pleť a pod ty oči, když je to okurka z ledničky, je to fakt příjemný. Další věc, kterou na tady ten účel používám, jsou tady ty vtipný melounový gelový brejle, který mám z Tigru. Je v tom takový ten chladivý gel, tady ty brejle dáte do ledničky na nějakou dobu a potom si je prostě nadáte a dáte si je přes oči, buď to tak, ale mě osobně to jako na těch očích jako studí, že když to mám na těch jako bulvách, jestli se tomu tak dá říct, tak mi to prostě studí jako takhle na ty oči a není mi to moc příjemný, takže já spíš dělám to, že si jako nachladím a když mám prostě čas si takhle tyto pod to okolí očí chladit, tak si to jenom takhle jako přikládám pod ty oči anebo si to prostě položím jako takhle a lehnu si. A třetí věc, kterou já osobně mám z tady těch všech úplně nejraději, jsou normálně kosmetický obklady na oči. Teďkon momentálně mám doma tady ty Balea Augenpads, protože se dají koupit prostě tady v DMku, jsou to jediný tady ty obklady na oči, které tady jako v drogerce u nás seženu, žádný jiný tu nejsou. Jsou s nějakým jako vitamínem Q10, že vlastně kromě toho, že má osvěžit, tak ještě nějak má jako bojovat proti vrázkám, to teda úplně jako nevím, ale každopádně jako to okolí očí osvěží, jsou dobrý v tom, že jsou takový jako lepivý, že se přilepí na ty oči a že vám nikde nepadají, že si je nalepím a můžu prostě běhat po bytě, dělat cokoliv a oni z těch očí nespadají. Ale který mám ještě radši, tak to jsou Dermacol z té řady Hyaluron Filler. Myslím, že je to řada, prostě nějaká ta řada s Hyaluronem. A normálně v drogeriích tady u nás v DMku mají z tady té řady spoustu produktů, ale tady ty obklady na oči tady prostě nemají. Nevím proč, nevím z jakého důvodu, je mi to líto. Mají je na e-shopu a mají je tuším v té prodejně v Palladiu, takže já už jsem si je párkrát koupila, ale oni prostě nějak mi vždycky jako došli a já než se zase k ním dostanu a z e-shopu se mi objednávat nechtějí, tak to vždycky jako je takový ta škoda, že nemají prostě tady v drogerci, jinak bych si kupovala ty, ale ty jsou ještě lepší, protože oni mají takovou jako gelovou texturu, takový prostě, jak kdybyste se škrábli třeba vrchní vrstvu nějakého žele nebo něčeho takového a dáte si to a to chladí opravdu nádherně, je to strašně příjemný, ty jsou opravdu úplně skvělý, tady ty doporučuji úplně nejvíc jako ze všeho, ale tady ty jako taky nejsou vůbec špatný a jsou i levnější. Takže nejčastěji používám tady ty kosmetický. Pokud nemám tady ty kosmetický, používám tu okurku a tady to je takovej prostě můj jako záložní plán. Pokud doma nemám žádnou ty kosmetický obklady a nemám doma ani okurku, tak tady to mám prostě permanentně hozený v ledničce a když potřebuju nebo když si jenom takový jako rychlý osvěžení, tak používám tohle. Tip číslo 6.
je můj tip na mastné vlasy. Opět používám ve dnech, kdy potřebuji vypadat reprezentativně, potřebuji vypadat dobře, nesmí být vidět, že mám mastné vlasy a přitom vlastně nemám čas si tu hlavu umýt. Na to si dělám takový svůj účes na mastné vlasy, já tomu tak říkám, samozřejmě ve spojení se suchým šampónem, nečekaně s baty s suchým šampónem. Jako první nanesu ten baty suchý šampón ke kořínkům vlasů, nanáším ho takhle pěšinku po pěšince, aby byl všude jako po té hlavě, potom ho prstama takhle jako rozdrbu, aby se prostě dostal všude, aby se vstřebal a tak. Potom vlasy stáhnu nahoru do culíku, protože já osobně mám ty vlasy vždycky nejmastnější tady takhle nahoře po té pěšince a tady takhle nahoře na temeni hlavy. Plus já mám tendenci si přes den, když mám vlasy rozpuštěný, hodně do nich tak nějak jako trošku jako hrabkat a tak nějak si s ním jako pohrávat a to zase přidává tomu mastění vlasů, takže pro mě je nejlepší, když mám ty vlasy prostě stažený z obličeje, nešahám na ně a veškerá taková ta nehezká masnota je tam prostě schovaná uvnitř, nikdo ji nevidí a až přijdu domů, tak to prostě všechno včetně toho suchýho šamponu smeju. A aby to nebyl prostě jako obyčejný culík, tak co třeba často dělám je, že vlastně si udělám ten culík a ty konce těch vlasů natočím kulmou, protože je to rychlý, nezabere to moc času a ten účes vypadá tak nějak zajímavě, než když je to jenom jako culík, tak když je aspoň ten culík vzadu jako navlněný, tak i ty vlny na tom culíku tak nějak jako odpoutají pozornost od toho, že ty vlasy třeba nejsou úplně jako v té top kondici, nebo já mám aspoň takovej prostě lepší pocit, když si ten culík navlním, vypadá to pro mě líp, vypadá to, že jsem prostě do toho dala trošku víc jako té snahy, než že jsem jenom zastříkala vlasy s suchým šampónem a stáhla je do culíku. Takže až mě někde uvidíte s navlněným culíkem, tak víte, že mám neumytou hlavu mastnou a zachraňovala jsem to suchým šamponem. No a to je pro tady to video všechno. Doufám, že pro vás tady ty tipy a rady byly nějakým způsobem přínosné, že vás to obohatilo, že jste se dozvěděli něco nového. Pokud vy zase máte nějaký tip, který by jsem se mohla naučit já od vás, který mi chcete doporučit, tak budu určitě ráda, když mi ho napíšete dolů pod video, nebo pokud máte nějaký tip nebo doplnění toho, co jsem tady říkala, tak taky budu ráda, když mi to dáte vědět. Jestli mě dneska vidíte poprvé, tak mi určitě uděláte radost tím, když dáte dole odběr. Mějte se hezky a já se na vás těším zase příště u dalšího videa. Ahoj!